jsem Ari a jak jste mohli také vidět takovou menší ukázku, tak jsem vám ukázal dvě postavy, na kterých budu hrát. Je to Marek Rez 11 a Jakub Topič. A Jakub Topič je na světu 3 a Marek Rez je na světu 8. Zrovna jsem si dodělal hospodu a dostal jsem sendvič, takže ho půjdu hodit do záchoda. Tak, hoď věc a obětujem můžeš to pouze jednou za den. Tva? Aha, takže tak, podzemí dám, já to dám na toho, na kouzelníka, protože tam ještě stíl inteligence, takže tak a mohli bychom zkusit vstoupit do věže, takže zkusíme na perníka blbýho. I když to asi nedáme, ale tak na zkoušku to můžu zkusit. No, to ještě nedám, musíme trochu ještě vylepšit. No to je jasný, protože tam kouzelník má málo životů. Ale potom ještě jdu na to, na řadu já. Ale stejně nejsou šance. Já musím dát tak na level 200 tady tím. Budu muset hodně šetřit teď. Jako bere docela dost a má jako 14 milionů životů. Jako dost. A já jenom milion. No, takže to můžeme přeskočit a budu natáčet tady ze šejka, ale jenom vždycky za jednu postavu, protože natáčím přes Fraps a ono to natáčí jenom tady toto a kdybych to překlikal na druhý svět, tak to si myslím, že zruší, já jsem to ještě zkoušel. Ale takže jeden díl třeba bude s Markem Rezem a další díl bude třeba s něčím jiným. Počkej tam. Jo, udělal jsem si cech, studenti SRO, jenom mě to tak napadlo, tak můžete jít všelijaký do cechu. Stačí napsat do komentářů a já vás k ně pozvu. Dal jsem všechno na max, takže to je dobrý, ale hledám houbičkáře, který by přispěl houbičky, abych to mohl zvyšovat. A jsou nějaké podmínky, nabírám od levelu 100+, když bude výjimka, tak možná od 80+. Napíšeme a podmínky cechu, každý den přispět zaťáky, kdo má, tak prosíme o houbičky, nebo já prosím, to je jedno. Nějakýho houbičkáře, to jako dohromady, kdo má, tak prosíme o houbičky nějakýho houbičkáře. Chovat se slušně, poslouchat, jako všechny, jako důstojníky a tak. Být vždy připraven k útoku obraně, neútočit na členy cechu. Podmínky důstojníka, kdybyste chtěli být důstojník, nezvyšovat budovy, nevykopávat hráče, smí útočit a pozvat hráče. Smí útočit na cechy a pozvat hráče, poslouchat vůdce, což jsem já, že? Je otevřen nábor na důstojníka, volné místo jsou 4, takže můžu být 4 důstojníci. Až bude houbičkář a přispěnám, tak toto celý zvýším, takže možná potom bude víc důstojníků. Další je tady, no zbrojernu, tak. Zbrojerna tady je, já potřebuji houbičku, protože tam chci dát nové zboží. Čarobchod, tady něco, já přemýšlím, že bych koupil ten elixír, ale radši ne. Kdyby tam třeba padl nějaký lepší koš postava, no mám už tady na výdrž, no. Další v Sínslávi jsem 1425, já nevím, kde je poslední, nevím, třeba pozice 60 000, dokonce, počkejte, já myslím, že tam jde, já nevím, myslím, že maximálně nějak 180 000, jo. Takže jako ze 184 109 lidí jsem jsem jako 1400, tak jako to jde, že? A taky, že jsem větší level a tady jsem zrovna našel můj účet, protože jsem si ho omylem založil, já jsem to chtěl na jiný svět, ale omylem jsem to založil tady. Takže to je takový na hovno, no. Počkejte, tak inteligence, štěstí, že bych to dal na tom toho mýho, ne. Třeba více zlaťáků. Tak,
Takže tohle byla taková informačka, videa budou vycházet každý den, budou tak 15-minutový asi, nebo kolik, a já je rychle vyrendruju a hned to dám na YouTube, možná za den vydají víc videí. A chtěl bych si dát kostěnýho bojovníka konečně, takže se budu trochu vylepšovat. A já bych mohl teďka v tom podzemí někoho zvýšit, třeba, koho mám zvýšit? Já myslím, že vidíte, tady mám epika, tady na něho, tady taky epic, ne, tady ho nemám, tady je epic, štěstí, týlek agenta. No tak já si zvýším toho Roberta. Jo. Takže další je stáj, tady skoro nic není. A já se pro tento díl s vámi loučím a já to teďka zkusím i na svět 3 a jestli to bude natočit, tak ještě nakončím, jo. Takže když tak se s váma loučím a čau.